Oi, just to be de schuldenam. Es ist schon wie am Tag düder. Es ist wie am Tag sie. Nee, du siehst, da gibt es in der Zeit eben gut. Oi, sind sie hier ist nicht so in der Zeit. Okay, wo sie ja na best gash of day is it? Das war. Itu berani, itu cash boom punk dari telegram hanya seru. Itu benci dah. Itu cek dia benci bu. Pasti cash uzni tadi tu buat ma polisi nanya cik tadi lebari. Nampu istilah masih dari cik nampak tadi sama. Uzinci Takže super, jako, je to sledovat. Je ten kanál hodně dlouho sleduju. Je to nejlepší kanál. Best of best. Channel. Cash Boom Punk je nejlepší kanál. Já to hodně sleduju, takže jo. Nebudu to okecávat, jdeme na to. Cash Boom Punk. Cash is explosives. A máte oničku. Že jsou neody, bude by takový jako Vinčdev je takový realistický na to poškození. A to teď to potřeba to je taky chvíli. A on se vyvolal. Otázky. No to se stane, když budete jezdit rychle. To se asi reálně stalo, podle mě. Dokud dejí sice sva. To je zajímavé. OK, no tak to je asi. Kamo, tak ty jsou tři metry. Jak zastavit auto, který jede? To je ten idiot. Prostě to je jako to soužení je sáno. Kam WTF a to jako bylo okaď, vole. To pospráže, ne? Že něco je. To je jeep, ne? Tady není se, jestli byl jeep nebo ne. A tohle, tohle, každý zná, ty. Jsou ty, je musí jet pomalu. To kdyby tady byly ty bušní barely, tam by se to nestalo. A musí je opatrně, že je jak idiot, vybouknu. Už je tu mapu, se tu mapu jsem hoje já. Je, to vždycky hříčka by jen docela všechno může, když se vidí. A to se taky může stát, jo. A kolo ta vlna asi byla. OK. Nedávaj pozor. Jo, a jde vždycky. Pojď nějaký závod. Místa A do bodu B. To je se nemůže se když chcete dělat nějaký závod, nemá chvát, má tady auto, bum. Víte, že tam, že nevíte, že když to cesta je za, jako, když je tam něco, co dělá, no, opravovat a vy to vidíte a bum. Na pomocníky se na to jako vzpomenu. Tak teď, jestli, what the fuck? To jak já tu ruku za nohu. OK, tak to je ten, tyu. Tak tohle se může taky stát, OK. Tak to si se poznal na těch chvách, že, hej, OK.
kameny z mugo i řídu. Tohle je to auto zebel. Tak tady ten tůšej držel. Vidím, to vydržel. A jde se. Musí jít do Nemetrych. Pane bože. To zní, že ten motor tam furt drží. Já si myslím, že to se nedržel. Ježiš. Moje tady rej. Mistr Mr. Bída. Tak to musí být ostřené než a kost. O, tato furt jde. Kdo zná binge drive, tak ví, že když ho rozdemujete, tak to auto pojede. Jako... Jo, to je pek, to se vrát. Kámo, jo, to je pek, já jizu. Zdeží to auto furt jde. Audi. Já se ne... Já jsem si smál, protože to je zabavlo. Ale to jsou, že ty jako sáči prostě, ej. Jdu z brévečky, skončím, bum. A co se dáme? A nepokud tu se mám asi papír o auta. Jo. To se může ještě stát. Což je to hra, jo. Jako... A je ty i palí. Vole. Řekaj jdi dole, ne, tak to je už dole. To je suku. To je melouch. Mentor 10, co to Benjer. Jo, jako, když ho to Benjer, tak jako, je to jako testování, jak to auto vydrží všechno. Já se krávám úplně zimovaný. Tak, tím sportkým kránu by jsem určitě chtěl dostat. Ježíš, tam jsou ty. Ty jsou na tři panáci, ty jsou na těch. Vždycky se ty jsou to, myslím, že. Uvidí crash a jak to auto jako vydrží ten, jestli je rychle nebo je pomalu. To je ty crashy taky jako testování. Asi ne, musíte mu zamachlo dělat tady chvilku. Vždycky když máš chvilku, tak auto je hodně všude. A i spolání auto nesrávají bylo. A to byl asi čím. No a tady ty ETG. Aha. Policejní hřeby. Ej, a jde dál. A, si auto. Hodně se. A, dostal smyk. Tak si, jako, já jsem se pech, ale jako ten, ty právě je divný, jak ten pech je prostě, on, jako, když ho se vypadá, tak já se jdu za celý pech a chá to do kostu. Nikdy nejdejte úplně na sebe. A to byl taxi. Tak ty musel jít dávno. Jáž, boompunk? Ne, to tam to tady to mě ne. Asi jdu tam do popisku ten ekran. O, dávám do popisku. Je tady to video. Pěkně zničený. Tady to světá.
Tvoje to je vina. Heši, padí. To opraví ostatních. Jak se auto, tak všech aut. A tohle byl Brouk. A Jeep. Takže, když je to otáčka, tak se brzdit. A je jednak šílec. Když já to vidím, tak pro mě je takový, to se taky mohl stát. No, tu ustal. A musím říct, že čipy mají jiný kola. Hej, a pěkná střecha. Ten, já vždycky vím, že stalo to zbyl, taková pracka, vždycky. C, B. To je ta mapa z americké mapa, myslím, že. S tím městem. Z dva jak jsou ty dvě bizinky, myslím, že. To je ta mapa. Asi ale. To je něco za půl, ale to bude taky něco z USA. A zase bude smysl. Nebude. To já vím, že to je... Arena. Tomu ten jeep tu stál. Je mu ten do... What? Vyjde a teď se skrýpe, když si zastaví tady to. A teď. Je to dvě tuknu na spadní, vole. Ty máš. Já jsem to přesně věděl, že se to je kapí. Co to zase bude taková pečka s tou třechou otázku. Tak asi bude. U vždycky z těch aut, když to prostě zničíte, tak se z toho stane buď pracka, nebo... No. Jako... No. Jako kámen. Zase, ten pek se ohnu zase. Na stranu. Když ten pek je rovnej, tak máte na jakoukoliv stranu, třeba na hudu, no. A to má tady více lidí. Ale to bylo, by měl asi začít. Děkuji, já se ještě zatím. Čus. Don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow is so